problémy s lidmama. Nechce se jim umírat. A? Nejradši by žili větší. Mládí, dobrá, mládí, dobrá. Mládí. A zas pořád dokola už 3000 let. A fuck, nelez domů, vlad! To jsem se až orosil. Kdo tu nulu doporučil? Který týpek za něj ručil? Takovej jsme viděli. Do nebe by utekli. Dopakte jsem předvolal, možná máš být před peklí. Už je mrtvola. Ať kundera se vztekne. Já bych sem fláknul. No. Muzika. Jo. On si řekne. No. Na to jsem pyšnej. To je moje dílo. Lidem se čtení prostě znelíbilo. Teď frčej komiksy a nebo seriál. Z každýho příběhu jde splácat. Muzikál. Muzikál. Ano, a prej zázračný lék. No, ano. Na tohle vám neskočím. Není středověk. Prodlužovat život to může jen on. Oh. I když ho moc nemusím, tak v tom je šampion. Tohle všechno je pro muzikál absolutně ideální. Ne. Ano. Ano, tak to zkusme. Jo! Ale ty kritiky, už to vidím. Kritiky vem čert, bude to podařený žert. Hrdina. Hrdina vtělená dobrota. Jo, bravo, bravo. Jo. A titul? Elixír života! Já kategoricky mečím. Bůh ti pomáhej. A já to budu kazit. Co je to za ochotnickou zpěvohru? Balady a slaměný věnce? Ano. Když muzikál, aha, tak muzikál. Kavárna, no, Vídeň, no, dekadence. Dobrá, budiš sladká Vídeň, ovšem v předvečer veliké války. Kavárna muzeum, co je toto? Co je, kavárna byla plná hustýho kouře. I absintu je dost. Děvky! Welcome, bienvenue, welcome. Stop! Chtěl jsi snad říci dívky. Si komprende dívky, ale povolné. Kavárna muzeum byla plná intelektuálů. Franz Kafka, Hermann Hesse, Gustav Klimt. A Klimtovi nakliní nějakou pěknou tetu. Nejlíp subratu z kabaretu. Je v Americe. USA. A Broadway. To tam dej. To bude nej, Manhattan a hodně vážně, Max teď hýří prosto hele, vážně. Hele, já myslím, že tý zdravovědy bylo dost. To chce ženskou žárlivost, nějakou krásnou potvoru. Mám se mrknout do zboru. Ale prosím. Hele, pojď sem. Ano. Poslouchej, měl ten chlap vůbec někdy nějakou ženskou jako... To se ví, že měl ty bezprecedentní vepříku. A ne obě role, myslím tu v laboratoři. A v posteli. Tu... Tak to ne. Edita byla Nobel dáma a já jsem laboratorní myš. Co, to je šance, jak se jí chytne. Poslouchej mě, zlatéčko. Musíš si neustále říkat. Jsem Edita. Zkus si to. Jsem Edita. Blbě. Tak. Ale perfektně blbě. Jsem ano. Edita. Já no to tak. Jsem Edita. Děvčata. Jsem Edita. Jo, já bude to křísla. Já. Jsem Edita. Moment. Jaký moment? Jsi to taky otec Blackfotter. Fleck, ano, Fleck taky. Tu roličku si střihnu rád. Čáry jsem dělal tisíckrát. Oh yes! Voláte doktora, pane, když máte tak moudrou tchýni. Hej, to není tchýně, to je čarodějnice. A jaký je v tom rozdíl? Probůh, kde se to zase nacházíme? Manhattan, ty opeřená kudrlino. Aha. Je na čase seznámit Maxe s Editou. Mlíčko. Lihovina! A dobrá, jak to, že se tu pije, když je prohibice, kdo to dovolil? Mr. Benjamin Siegel. Jo. Majitel baru.
Baxi. Go! Oh yeah. Na baru tančí svůdná striptérka. Už věřím. Řekl jsem svůdná Baxi. No tak já to udělám. Je. Doktor Wolf tamhle. Cože? Doktor Wolf v takovém tom pajzlu? No jistě si mě popiju stolku, ne? Možná popijí, ale sám, holčičko, jaká jsi? Vždyť on je přeci... Unaven po práci. A hlavní atrakce podniku? Hvězda z Evropy? Edita Berger! Max zase, co? Žid. Z čardáše a jít, když písní lze leco zvytěžit. Co pak jsem to neříkal? Grýzkot, šalom, jazz, yes, muzika, swing, intelektuál. Tak co říkáte? Dobrý, ne? Je to skvělý. I když pořád mi tam tak trochu něco schází. Je taky. Rachejtle. Je. Oňostroje. Velký party. Tak to je malý. Hollywood! Už jen ten název! Svatý dřevo! Za místo žebra vzali střevo! Stvoření zázračného člověka! Filmové hvězdy! Ty vodo, Baxi! To je klasa! Baxi, ten má styl. A svým tanečkem se smrtí nám show rozsvítil. Zasloužíš si velkou scénu, chlapče. Díky. Moment. Jaká velká scéna v malé čekárně doktora Wolfa. Ale v jaké malé? Tady je zobrazena popáč, to jako mojická cekálnice. V čekárně snů a hvězd. Tady se za chvíli rozzáří celé hollywoodské nebe. I když je jenom z papíru. Já myslím na píro, vypadá blskoučit čího zlata. Země je bludná, koule zbláda. A celý vesmír božský obmíval. Tak jen se chytá, šašek zaplakal. Režisér za kulisou, co zase jsem. A když je zaznal, děti, hlavně zkus. Ve stínu nalepený řas. Někdo má právě svých 5 minut slát. Už nikdo nepozdraví, a jiný myslí na pro vás. Zahrajem bolest, lásku, vinu, doníme srdci s nechcerým. Dávrský padou, dve jako lep a cvětí. Stop! A zase nejsme komplet. My jsme tady everybody. Yes. Solo houslí je tu. A kde jsou páni Angels? Chlastají bufetu! Prosím tě, po přestávce. Druhá půlka. Druhá půlka. Kdyby v tom hrál aspoň hůlka. Co ta první půlka, ha? Trochu málo. Moc se toho neudálo. Sladkobolný vršovačky. To chce škopky krve. Kukpu, vršovačky. Hele, pum, nášlapná mina. Vzduchem letí končetina. Diktátoři, špionáž. No tak ukaž, co tam ještě máš. Špionážní příběh v životě našeho doktora Wolfa jen přes mou mrtvolu. Oh, je? A... Oh, je pravda, zemí, ježí, pravda. Pravda, pravdu. No ty, až až jdou. Jau, blbe. Tak si něco vymyslíme. Bylo, nebylo. Byl jednou jeden velký hrad. A na tom velkém hradě žil jeden
velký diktátor. Diktátor, který toužil žít až do skonání věku. Velký diktátor, zase role pro mne. Promiňte, pane, to je role pro nižší hlas. Aha. A ten se smaží u nás v pekle a má ideální bas. Moskva, Kreml, davy na náměstí oslavují narozeniny panovníka. Prezidentovi narozeniny, rozumím. Happy birthday, Mr. President. Marilyn! Narozeniny panovníka Josifa Vissarionoviče Stalina! Agent Gradecký! Co, já? Da! Služební cesta do New York. Agent? Jel bych škodit Američanům do New Yorku? Na val něco letního jsem zvyklý žít v horku. No však seš ďábel, ne? Poslechni, zvládneš roli špiona, čmoude? Nemám herecké vzdělání, to mi ale nebrání, abych tohle nemohl hrát. Můžeš špion repovat? Dá! Svůj úkol znáš, soudruhu? Znám! Když zrádíš vlast, víš, co tě čeká? Vím! Maladěc! Jdi! Tak kdy už přijdu na řadu? No do kdy tu mám čekat? Mohl bych svádět tady tu? No pardon, snad paní Editu. A musel by vás někdo nejdříve uvést do společnosti. Tak, Grodenského by mohl uvést do Nobel společnosti jeho krajan Fyodor Šaljapin, slavný ruský operní pěvec, že? No, tak to si počkáš do půlnoci, Batmane. Šaljapin totiž musí dospívat Borise Godunova v metropolitní opeře. A co u nás v Americe, soudruhu Igore, líbí se vám, líbí? Tak záleží na tom, v které Americe myslíte. Existuje totiž Amerika chudáků a Amerika boháčů. Vydřiduchů tančících na střechách mrakodrapů zvrhlý tanec šimi. Šimi. Dejme tomu v té druhé Americe, v Americe boháčů. V té druhé? V té se mi líbí velice, ale mám tajný úkol. Nemůžu se vrátit domů a nebude v Kremlu mír, dokud neseženu pro Stalina váš zázračný elixír. Pro Stalina? Nikdy! Maxi! Nechceme to zadarmo. Řekl jsem nikdy! Maxi! Doktore, už jste někdy viděl pohromadě celý 1 000 000 rublů? Ne! No, počkat, počkat! Proč tak stručně doktor Štěstí odmítá? V muzikálu musí váhat! No a co paní Edita? Mm-hmm. Igore. Oh, elixír. Děkuji, lásko. Ty můj ruské ďáble. Stop, takhle to vůbec nebylo. Přece Edita nikdy nic neukradla, ani nebyla posedlá ďáblem. Teď pravda byla úplně jinde. Jdi do hajzlu s tou svojí pravdou. Hrajeme muzikál a v muzikálu doktor Wolf přijde a... Promiňte. Ale doktorovi je to přeci jedno. Doktora, svoji ženu kašle! Edito! A víte co? Doktora, ať vezme děs. Já s Igorem uteču. A do Moskvy či Leningradu? Já bych raději Las Vegas. Las Vegas. Ty! Pane bože! Ne, děkuji. Elixír mi, prosím, Baxi, pohlídejte raději vy osobně. On je s tím spolčen! Ale co ti na tom vadí? My jsme kamarádi. Počkej, bracho, počkej. No moment, a co já? Tedy chci říct, co Igor Grodenský a co elixír? Jaký elixír? A máš z kariéry střepy. No, uvidíme, řekl slepý.
koupil lístky v němým kině. Stalin, to je pěkná svině. Ať uteče ten, kdo může, doma by mě stáhli z kůže. Helenu dostane... Igor! Cože? Nevýrazná šedá myš? Ale jinak hodná. No tak svatba je teď menší zlo, než má strana rodná. No a Helena je pusa. Zůstaneš s ní v usa. No. Ale co pak, Edito, že by nakonec láska? Takže opravdu muzikálovej happy end? Happy end? Jaký happy end on způsobil, že všechno končí smrtí? 20 let mu nestačí. To je dost slušný věk, pak nebo nejmladší. Jo, a můžem začít od začátku. Já už jsem zralý na oprátku. V pekle je plno, já bych ho vzal rád. Jenže už vážně nevím, kam bych to měl pořád spát. Tak rozsuď, pane. Ty jsi stvořitel. Já z toho nejsem moudrej, to je napitel. Tak peklo je pro hříšníky, nebe pro pozvané. Tak kam ho teda dáme? Tak přece happy end. OK. Světla, kous, tympány, spice, žestě, zlatý déš. Velké finále! Ne, žestě, tympány, zlatý déš. Čout, ohňostroje, vodotrysk. Prosím tě, to je tak ohraný, tak končí všechny muzikály, co jsem kdy viděl a že jsem jich viděl.